Takže já jsem Petr Koura, vedoucí katedry dějin a didaktiky dějepisu tady na Pedagogické fakultě, takže za instituci, která tedy je hostitelem v této pozici, bych vás chtěl pozdravit. Seminář vypadá velice zajímavě a jsem rád, že jsou zde tedy hosté, velice cenní hosté, paní Alicia Knast, pan Pavel Ukielský i pan Kostro. Děkuji, že jste přišli. A taktéž i mý dva kolegové, troufám si tvrdit přátelé, Pavel Štingl a Petr Blažek. Myslím si, že bude jednání velice zajímavé. Já bohužel se musím omluvit, protože máme nyní státnicový týden, máme obhajoby a státnice, takže bohužel strašně mě to mrzí, ale máme i jiné povinnosti tady na fakultě, takže se budu muset vzdálit. Ještě bych řekl, že u nás na katedře dějin jsme nedávno otevřeli nový studijní obor, myslím, že je jedinečný v republice a souvisí i s tématem semináře a je to tedy edukace v muzejním vzdělávání. Takže na naší katedře se věnujeme nejenom klasické výuce, jak učit dějepis, ale máme zde i nové studenty a brzy i absolventy oboru edukace v muzejním vzdělávání, lidi, kteří budou v muzeích provádět, kteří budou připravovat muzejně edukační program, protože myslím si, že těchto lidí je v současné době poměrně nedostatek nebo jsou žádaní pro muzejní instituce, tak doufám, že i tento seminář přispěje k tomu, že naše katedra bude vychovávat kvalitní muzejní pracovníky. Ještě bych chtěl říci, že jsem rád, že ta dnešní akce je určitým prologem k filmovému festivalu Nezlomní a obětovaní, který proběhne sice až v listopadu, ale že už může být tento festival tady touhle formou prezentován a jsem taktéž rád, že s kolegou Petrem Blažkem, že díky kolegovi Petru Blažkovi jsem mohl na této důležité akci spolupracovat a myslím si, že to bude velice zajímavá akce. Takže děkuji a přeji krásné odpoledne a hezký zážitek z dnešního semináře.